nic. Takže kategorie veterán 1. Třetí místo, číslo 110, Zářecký Jan. Jeňo! On je asi ve stánku, ne? Jo, tady je, dobrý. Druhé místo, číslo 198, Nesejt Josef. Pepa Nesej. A první místo, číslo 41, Vaňous Bohuslav, takže asi Bohouš. Jestli nemáte točený pro Jeňu. Bedná, no jasně, bedná. Kdo umí, umí.